Milí příznivci elektroniky a fotografování, v tomto krátkém videu si ukážeme, jak se provádí update firmwareu v zařízení Sony CyberShot DSC QX100, tedy v přídavném fotoaparátu pro mobilní telefony. První, co musíme udělat před samotným updatem, je to, že přídavný objektiv vypneme a vyndáme z něj paměťovou kartu. Poté ji připojíme USB kabelem k počítači a zapneme. Program si poté ověří, že objektiv opravdu vidí a provede kontrolu verze firmwareu. Tady vidíte, že tedy my v objektivu máme verzi 1.0 a updateovat budeme na verzi 3.0. V dalším kroku nás updater vyzývá, abychom bezpečně odebrali hardware přídavného objektivu z počítače. Tedy takto odebereme Sonic VX100. Poté, co je objektiv bezpečně odebrán z počítače, na něm máme stisknout tlačítko Spouště. Stisknutí tlačítka spouč na objektivu způsobí, že se zdetekuje nové USB zařízení. V tomto okamžiku již může updater pracovat a provést update firmwareu. Protože je to docela zdlouhavé, tak já to ustřihnu. O několik minut později je update firmwareu hotov a my můžeme updater ukončit. Dalším spuštěním updateru si ověříme, že je v objektivu opravdu firmware verze 3.0. Ano, je. Jak jste mohli vidět, bylo to poměrně jednoduché. Sice tam bylo pár úkonů, které se tedy museli udělat, ale dalo se to zvládnout. Já se s vámi loučím, doufám, že se spolu uvidíme, kdy příště u videa na podobné téma. Naschledanou a mějte se krásně.